Toto je domov Binga Gordona, osmého člověka na měsíci. Britové na měsíci nikdy nebyli, ale někteří z nás nebyli ani v Belgii. Prosím, je to tamhle? Tady mám fotky, suvenýry. To je ten radiátor? Jo, to je on. Hned pod podpisem od prezidenta, co mi gratuloval k přistání na měsíci. Aha. A co s tím radiátorem je? Když se zapne, tak nějak jako by divně syčí. Asi bych měl dát pryč ten měsíční kámen. Kdyby vám tady ten měsíční kámen nějak překážel. Už to je. Měsíční. Jak se jmenujete, indický příteli? Sanjit. Aha. A byl jste někdy na měsíci, Sanjite? Ne, pane. Já ano. Představte si. Jdete sem a myslíte si, že jen opravíte někomu radiátor a najednou jste s Bingem Gordonem, osmým člověkem na měsíci. Hm? A když se vypne, tak potom syčí pořád? Ne. Jo, vlastně ne, když se vypne, tak už nesyčí. A to pítá radiátor vůbec? Ne, je úplně studený. Ale ne tak jako měsíc, kde jako člověk jsem byl. Ale tady je fotka, to jsem zrovna na měsíci. To jsem já tady na měsíci. No jo, asi to bude vadnej ventil. Nedělal s tím někdy něco, pane? To je vyloučeno zcela. Radši ho vyměním. Dáte si šále kávy, můj indický příteli? Ne, děkuju. Uvařím vám šále kávy, možná byste si trochu kávy dal. Je ta káva, příjem. Tak a je to hotový. Dělá to 120 dolarů. Musím najít peníze teď. Představte si, já tam byl. Jo, tady. Děkuju. Měsíc! Dobrý den, potřebuju topenáře, prosím.